Já ti tam napíšu, co budeš jít, jo? A ten si malýho, kocourka. Půjdeš ke mně? No, jo. Jestli ještě můžu pro bráku, on je strašný Spartan, on má všechno Sparta a všechno vaše. Jo, dobře. Takže jsem i četla vaši knížku, protože zprostřed koně a Martina. Ale on je jak dlouho, 4 roky, 5? No. 5. Jsem mi kupal hypernoly a jsem se pojď zaprášovat nikdy. Tady tím jsem kupal po internetu. Tuhle tu jo? No. Tak ne, scháňal mi manžel. Tam máš nějaký prostě, já ti tam napíšu, co budeš jít, jo? Jo? A ten si malýho, kocourka. Půjdeš ke mně? No, jo. Chtěl bych poděkovat všem fanouškům za dnešní podpisovku Krupce. Díky moc, mějte se hezky, čau.